Prosím, prosím, prosím. Vy to tu máte ale krásné. Že? Jste totiž v prostředí, ve kterém se rodí umění s velkým U. Když něco s velkým U, tak byste tady potřeboval umyvadlo. A mejdlo s velkým M, že v té špíně můžete bydlet. Čisté mu vše čisté. Potřeboval byste tu vyluxovat. Ale ne právě, takhle je to hezké, takové výtvarné. Tak. Že? Takhle by to namaloval Salvátor Dali. Ovšem, kdo to? Salvátor Dali. Dali Bůh vymalujem, to je samozřejmě. Ale přátelé, posaďte se, bude kam. Prosím. Je, vy tu máte bábovek. Ano, sbírám bábovky, jsem totiž vyznavačem krásných forem. Pardon, uniformu tady mám, ale posaďte se, prosím, hned bude káva. Je, Petře, podívej, tamhle jsou ty dveře, co jsme nikdy nemohli otevřít. Pamatuješ si, jo? Tak to jste byli vy. Dobývali jste se ke mně, co? Já kvůli vám ztratil nit. Jo, vy jste krejčí. Dějovou nit jsem spisovatel. Kvůli vám zůstane bálka z mloky nedopsána. Bálka z mloky? Ano, to je název mého posledního díla, které jsem tvořil. Ale to snad napsal Čapek, ne? Kdo to? No, Čapek. Kdo to je? No, to je taky jeden spisovatel. Tak tedy hrom, aby do toho bacil. Totiž to je tak. Já píšu, já kudy chodím, píšu. Já už ho napsal moc. Já napsal Stařec a moře, Tři muži ve člunu, V zámku a v podzámčí. To jsou dvě věci. Tři muži ve člunu, V zámku, podzámčí, jiná věc. Jo? Já napsal Lakomce a všude, kamkoliv s tím přijdu, aniž by to četli, řeknou, že to už napsal Jerome Klapka Jerome, nebo Hemingway, nebo Božena těch, tak, jo? Tak jako vy teď říkáte, že to už napsal Čapek, no. Herrgott! Co pak já za to můžu, že Hemingway taky napsal V zámku a pod zámčí? Ale Hemingway napsal Stařec a moře. No to je toho, já taky. To je z toho, že se mi nic neřekne. Kdybych byl tušil, že to píše Arnošt, tak jsem psal něco úplně jiného. Třeba Pád Paříže. Ale to už napsal Ehrenburg. Ehrenburg? No, vy jste to nečet. To je právě to. Já totiž neumím číst. Já umím pouze psát. Psa. No jo, to je ale divné. Jaký? No divné. Že? Ano, divné je to, jak krásně to řekla. Ještě jednou, jak je to? Divné. Ano, divné. A všecko, co dělám, je divné. Jsem totiž poslední opravdový umělec. Poslední. Ale seďte, bude káva. Pardon. Dovolte, pardon, já to tak nemyslel. Sladíte kávu? Ano. To je blbý, já nemám cukr. Ale cítíte, jak nádherně voní? Ano, krásně voní. Krásně voní, a vy? Jo, krásně. No? Že? Jsem blázen, já nic necítím. Já cítím, že jste nám zapomněl nalít kávu, víte? A k čemu kávu? Vám nestačí, že jsem ve vás budil dokonalou iluzi? A co je to život? Co je to život? Iluze. To je pravda, Petře. Že?